Takže zdarec lidi, čau! Vítám vás u dnešního nového videa. Dneska si dáme video ze Simtu, dneska si dáme náhradní autobusovou dopravu linku X3. Pojedeme z Hubáčovky na hlavní nádraží, pojedeme tady opět se Solarisem, Urbino 18, Plzeňský městský dopravní podnik a je to 544 evidenční číslo a my jdeme do kabiny. Tak, už tu máme lidi, už tu čekají. Takže otevřeme dveře. Přihlásíme se do palubního počítače. Rozsvítíme si světlo. Já tu přihlášený už ne, nejsme. Tak akorát máme odjezd. Tak naše následující zastávka bude. Je příští zastávka. Zastávka Novozámecká. Novozámecká. Tohle to má taky pár zastávek, takže tohle to má 2, 4, 6, 7, 7 zastávek. Tam to mělo linka X1, taky náhradní autobusová doprava měla 6 asi. Takže tak, tady když se pojede po té Novozámecký až na tu Milady Horákové, tak je to tam hodně úzký. Takže musíme si dávat bacha. A teďko pojedeme, tak uvidíme Kalifornian, to znamená, no to až uvidíte, tak si myslím, že to pochopíte. Každý, kdo kouká, asi si myslím, že tak ví, co to je Kalifornian. Je to, když přijedete třeba z druhý koleje, tak vy přijedete, jako vás to hodí na první, potom se přehodíte z kabiny a jedete po té první zpátky z té druhé kabiny. Tak. Už tady je tady ta značka, je to takový tady naprd už. Už tady je to hrozně úzký na to vytočení se, takže tady se musí hod už trochu zasáhnout na ten chodník. Jo, tady to je hezky, tady je to hezky vidět. Ten Kalifornian, jak to používají tramvaje. Mě přijela tramvaj z té druhý a vzala to na první. Takhle jí to vlastně přehodilo, tak nějak to vlastně vypadá ten Kalifornian. Zastávka Veletrží. Takže tak. Se přehodí do jiný kabiny a jede zpátky. Tady je to hodně úzký. Takže tady musíme dávat bacha. A je to fakt tak udělaný na to. Už je vidět dokonce, že i autobusáci nebo lidi, že spíš hází značky dovnitř, jak je to úzký. Nebo jsou poposunutý. Máme aspoň zastávku, tady máme zastávku v kopci ve Vetržní. Je to takový v tom kopci naprd. Protože ten Solaris se úplně potom nechce jakoby rozjet. Tak šup. Máme všechny. No koukejte vlastně. No, teď tomu dá, no. Příští zastávka Milady Horákové. Jo, tady bylo vidět, jo. Takže příští zastávka Milady Horákové. Takže uvidíme za asi 4 dny, by to mělo být už hotový ty kole, tak uvidíme, jaký budou. Jestli se po nich bude aspoň dobře jezdit, teda když už. Nemusíme takhle. My můžeme tady takhle, no k tomu. Tak. Popadem, tak otevřeme dveře. Milady Horákové. Tak, šup nastoupovat. Ještě nikdo, ne, všechno. Máme zelenou. Můžeme pokračovat na další zastávku. Palacké, a potom je zastávka Zvonařka a potom je už hlavní nádraží. Je to taky, je to tak, já nevím, těch 5 minut, ta jízda tak. No, do 6 minut to máte odjetý. Záleží, jaký čas, kolik vy vidí a tak. Když jedete třeba tady jako ve 3 odpoledne, tak tady je to zarvaný autem a to tak. Tak tady máme jednoho pána.
Horáckého. Ježiš, teďko vystupuje, vidí. Tak, všichni. Tak, jdeme na předposlední zastávku. Příští zastávka, Zvonařka. Tak, máme Zvonařku. Tak. Tak asi jdem domů, to máme tady. My tady nepojedeme takhle po kovích, ale tady byl by udělaný ten svou. My pojedeme akorát, že právě tady po té rychlost cestě, nebo silnici. A tu jsou všichni. Pustíme tady modré auto. Značky Renault. Tak, a musíme najít do protisměru. Takže tady je to také voříšek. Tady je to, no. Jestli člověk fakt musí najet toho protisměru. Takže ten článek mi stejně trochu jel na to, na dvoubrubník ještě. Vlastně se svezeme kousek po tady té cestě. Tady jdeme doprava. Odbočujeme. Máme hodně času, takže ono to stejně než to všechno. Už tady ty semafory si myslím, že to chvilku potrvá. Aha, tak už. Než se tam dostaneš, než to vytočíš, a to taky trvá. Tak máme speciální svůj pruh. Bus. Když tam jde se, tak je to akorát. Musíme počkat na svůj semafor. Už. No mě tramvaj by přijal tady, ale... My tramvaj nejsme, takže jsme tudy nepřijeli. Máme úplně tady poslední tutu. Stanici, takže je to akorát. Sice jsme jeli s minutu a půl nad jezdem, ale... Vychází to akorát. Tak. Jsme. Musíme si tak trochu před. Tak. My jsme měli. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Takže tohle by bylo vidět úplně všechno z dnešního videa. Dneska zase taky kratší video, ale dneska to bylo z linky X3 náhradní doprava. Z Hubáčovky na hlavní nádraží, dali jsme si to tady opět se Sovarisem Urbino 18 s evidenčním číslem 544, takže tohle by bylo všechno, byl bych rád, kdybyste to něco zanechal, nějaký like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, tak jo, tak se mějte a zdarec!